Dámy a pánové, přeju vám všem krásný pátek. Dneska máme 25.10. Pojďme se znova společně podívat na nový shop. Vezmu rychlý dva dotazy od vás. První od Martina na to, kdy se vrátí LeBron do shopu. Asi se čeká na LEGO variantu a možná na sportovní mod. Ohledně sportovního módu budete mít odpoledne info. Plus taky doplním, že dneska od 10 je update na live event a asi na reload mapu 2.0. Já totiž už nebudu doma dneska, takže z toho nebude video, ale nemá toho být až tolik. Pro sebe zašifrovaný live event a asi nová reload mapa. A druhý dotaz od Damiho na to, kdy bude klasická Starvonda. Ale může být v shopu kdykoliv, jo? Pojďme na dnešní shop. Máme v shopu nové Symbiote skiny, plus jsem koukal, že tady není Eddie Venom. Když se podíváte na logo Venom The Last Dance, je to promo vyloženě k tomu filmu, proto by dávalo smysl snad, že do pár dní vrátí i toho Eddieho, Venoma, jo? Kdyby to byla komiksová verze, nic neřeknu, ale je to filmová verze, možná z toho důvodu, že aby lidi kupovali to nový, tak nevrátili ještě toho starého a i Eddie dostal update v souboru hry. Říkám pouze to, co se ví, jo, teď si nevymýšlím, vím, že někdo bude naštvaný, že tady Eddie není, jestli na něj čekáte, tak vydržte několik dní. Pojďme konu na tajto. Jo, můžete počkat do 1.11. To bude tak krátce v shopu jenom, jo. Ty kráso, ono to bude jenom týden. Šívenom, i tak, když na to koukám šívenom, si myslím, že u prohráčů, kdo hrajete víc turné, tak tady ta je asi jako nejlepší na výběr. Eddie je víc pro sběratele. A Agony tady taky, ta taky není špatná. Jako celkově ty skiny budou populární, si myslím, že u prohráčů, no. Pickaxe. Tady už taky Eddie. Dejte tomu čas, jo, když prostě do toho 1.11. se nevrátí, tak bohužel, ale bylo by to divný. Nevrátí tu hlavní postavu toho filmu. Nem. A ještě dostal update i Venom, jak říkám, možná opravdu chtějí, aby lidi kupali to nový, tak z toho důvodu to nechtějí vrátit teď. A vrátí to třeba za dva dny v neděli, zítra má být Leatherface v shopu spolupráce. Hele, uvidíme, jo. Tak, za 3000 bereme. Za 3K asi OK. 1515, to je vlastně problém. Máte k tomu ještě pickaxy. Zvlášť, to stojí 1800, což sedí. Jo, vždycky, když je skin, batocha k tomu je pickax, tak to většinou stojí 1800. A to samý šívenom. Batoh, pickax. Yes. Pojďme dál. Disney záporáci jsou dokdy? 29.10. Máme zpátky Hemlock. Hemlock? Myslím, že se jmenuje Hemlock. 1500. To je bráno teď jak halloweenský skin, Elmira, 1500. Glider? Glider je dobrý. Glider je good. Pojďme dál, tohle stejný. Fortnite skončí právě příští týden, no. Máme týden do eventu. Alan Wake, Louis Hamilton. Dneska by měl začít ten odpočet po updateu. A to bude jako všechno, co přijde v tom updateu. Možná ještě nějaký leaky budou a tak. Ale uvidíme. Icon Series Mouty. Nic asi vzácného není zpátky z tohohle. Tak máme Kira Bundle. Vlastně ten kluk od Kiry vychází už příští pátek. Tak, jde to koupit zvlášť. Pickaxy. Electro Swing. Na to se někdo možná z vás ptal taky před pár dny. Pickax. A Fate v shopu, nevím, za 2K to je zbytečný. Je, myslím, že je spousta levnějších verzí. Tak, tohle stejný. Jsou nové jam tracky. Lil Nas X má první jam track. A pak ty jsou nějaký další. OK, tohle myslím, že je starý. McLaren je stejný, tohle je stejný, Crew, to stejný, a jo, dámy a pánové, tohle je dnešní shop, díky moc, že budete pořizovat Symbiote skiny na SATS Paju 4, děkuji za vaši podporu a zítra se uvidíme u dalšího shopu, zatím ahoj.